Kam jdeš? Jolano, já jsem jasně řekla, ať čekáš. Na všechny je to trochu moc a na mámu obzvlášť. Až tady nebudeš, tak tě teprve pořádně doceníme. Jseš výjimečná. Víš to? Jolano. Možná to tak nevypadá, ale záleží mi na tobě. Tak co? Jaký to bylo včera? Co je? Jako fakt? Jako fakt? Ale je to jenom náhoda, že? Dobrá náhoda. Šťastná rodina. Šťastná. Ty jsi nic nepochopila. Jdeš sem a najdeš v sobě ještě větší prázdno. A my to víme. Stejně jim to prodáváme. Nespisuješ. Co děláš? No co ti sakra jde? Asi se budeš divit mojím manýrům. No to tady, kurva smén. Mě ani nenapadne o tohohle klienta přijít. Jakou návštěvu? Stávej! Podívej se na ní! Dáj si něco? Chtěla bych tu pistoli. A víš co? Podívej se na sebe.